Tak, přivázaná. Pláklejších songů uvidíme. Necháme se překvapit. Na Kiss Party, na Mega Kiss Party bude i Verča. Přijeli jsme s kamarádem z Ústeckého kraje do Ostravy ke známým na prodloužený víkend, taky hlavně kvůli Mega Kiss Party. Tak nám tam zahrají něco od podlahy, ať nás trošku navnadíš. Bude to pro nás, pro Michala, pro Verču a pro kamarádky a i do práce. Tak Dobrý. I pro vás a taky mám zahrát pro milovanou čarodějnici Áju 20. výročí záchrany před hranicí. Že vás miluju, to je vzkaz od Míry. Co si dáme za chvilku? V Juboxu vemte telefon a točte naše studio 210 323 Are you ready for some shit? Then let's get down in the club. I see girls getting drunk. It's no time to have to hug. Let's go, let's move to the base. Like everybody is a jackass, you know me. Dobrý. Co? No, natočím si. I love your body not so much, I like your mind. In fact, you're boring, pretend not being of my kind. You keep on talking of some girl that I don't know. When will you shut up and when will we go?